Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. Burger King CZ. Alespoň jednou za sezónu se snažíme nahlédnout pod pokličku také naší třetí nejvyšší soutěže. A nutno říci, že letos jsme měli opravdu šťastnou ruku. Naše volba totiž padla na sobotní duel v Urbanicích, kde se o první místo tabulky střetli domácí Hradec Králové Dragons a hostující Zlín Golems. Favoritem tohoto utkání byly bez pochyby zlínští Golemové. Finalista posledních dvou bronzbowlů válcuje v letošní sezóně třetí ligy jednoho soupeře za druhým a dalším na řadě měl být právě Hradec. Na deštěm skrápěném urbanickém pažitu ale hosté tvrdě narazili. Draci byli v úvodní čtvrtině lepším týmem a díky 12-jardovému spojení dvojice Rohovec-Hloušek šli po zásluze do vedení. Útok Zlína, vedený 50-letým hrajícím trenérem Davidem Ospalým v roli quarterbacka, se proti urputné hradecké obraně prosazoval velice obtížně a často své drivey zachraňoval až na poslední čtvrtý pokus. Přestože se hosté dokázali udržet na míči dlouhé minuty, ke svým premiérovým bodům se dostali až těsně před poločasem. A to hlavně díky turnoveru zlínské obrany, která vybojovala pro své parťáky z útoku výhodnou pozici na hřišti. Na konci 9-jardové souhry s quarterbackem Ospalým byl 2-metrový wide receiver Marek Něslanik. Na přestávku se tak odcházelo za stavu 7-6 pro domácí výběr. Třetí čtvrtina byla opět ve znamení lítých bojů zlínské ofenzívy a hradecké obrany. Dlouhý téměř 9-minutový drive nakonec Golems dokázali bodově zužitkovat a i v tomto případě to bylo vzduchem. Ospalý si tentokrát vybral za cíl skorujícího Alberta Kašpara. Na řadě tak byl útok draků, který ač prochladlý z dlouhého postávání u sideliny se chopil svého úkolu s grácí a ve třetí minutě závěrečné čtvrtiny zásluhou zkušeného Ervína Vargy šli domácí opět do vedení. Tentokrát v poměru 13-12. Zlínští fotbalisté se ale nehodlali s nepříznivým stavem smířit a 4 minuty před koncem po osvědčené ose Ospalý Něslanik udělali výrazný krok na cestě za svoji 5. letošní výhrou. Velice škoda. Naši dva cornerbacki byli. Drama, které zvedalo diváky ze sedadel, vrcholilo. Honbu za 5-bodovým mankem načali Dragons 3 pasovými akcemi, které je postupně katapultovaly až na vzdálenost 1 jardu od koncové zóny soupeře. Odtud rozehrávač s ukrajinskými předky Svjatoslav Rohovec pouhých 10 vteřin před koncem dotlačil šišku až do endzóny. V té chvíli svítil na ukazateli skóre stav 19-18 pro draky a nikdo nepochyboval o domácím vítězství. Co se ovšem odehrálo po tomto rozdílovém touchdownu, bude ještě asi dlouho předmětem různých diskuzí. Domácí se trochu netakticky rozhodli pro extra point a toto řešení jim zlomilo vaz. Pokus Dominika Šolce totiž dokázala zlínská obrana zblokovat. Následný volný míč ukořistil zkušený zlínský zadák Jaroslav Filák a sprintem přes celé hřiště zaznamenal 2-bodový return, který ve výsledku přisoudil hostům vítězství v poměru 20-19. Dostává do vedení a tudíž asi vyhrává, nebo do touchdownu a vyhrává tento zápas, bohužel. I to se v fotbale stává.
bohužel, takovýhle fotbal a stalo se. Myslím si, že kdyby mě tohle ráno někdo řekl, tak bych tomu nevěřil. Co na to říct? Já kroutím 10. sezónu a tohle jsem zažil poprvé v životě. Musím říct, že to byl jako super zápas, měl doslova jako filmový kulisy. My jsme si to náramně užili, bylo to tvrdý, bylo to rychlý, konečně to byl nějaký soupeř, se kterým jsme hráli. Já jsem to říkal klukům na sideline, když Dragons dali ten poslední touchdown, tak všechny moje emoce vlastně, celá hlava šla hrozně jako dolů. Potom to Jarda nádherně vrátil, tak to bylo zase jako nahoru. Já jsem zralej na psychologa po tomhle zápase. Tenhle fotbal je prostě o maličkostech, o maličkých chybách. Stala se chyba, špatný kol. Mohli jsme to zalehnout, měli bychom to doma, ale se rád dělat, to je fotbal. Samozřejmě bylo to štěstí, ale takový je fotbal prostě. Jo? Ve fotbalu rozhodují malé věci, detaily a nám se to podařilo dotáhnout do konce tady to. Je to hořká prohra, chtěli jsme vyhrát, ale myslím si, že jsme ukázali, že na Golems máme a budeme se snad těšit do playoff. Musíme ještě udělat poslední krok, aby jsme se tam dostali a ukážeme tam všechno, co umíme a snad budeme šťastnější na konci zápasu. My jsme se měli s tím, že to bude vyrovnaný zápas, protože prostě přestože Draci minulý týden pro mě trošku nepochopitelně prohráli, tak celou sezónu doteďka ukazovali, že prostě jsou týmem, který ví, jak hrát fotbal, jsou silní jak na balónu, tak v obraně, takže mě to nepřekvapilo a já jsem strašně rád, že ten zápas dopadl, jak dopadl a na druhou stranu velký kredit patří Drakům, protože z toho udělali takový zápas, jaký byl. Hráli jsme proti nejlepšímu soupeři ligy. Ukázali jsme, že prostě dokážeme hrát ten fotbal, který chceme hrát. Kvalitní fotbal, rychlej fotbal. Byly to nervy, chtěli jsme to vyhrát, dali jsme do toho všechno, uteklo na to o kousíček. Hlavní je teď dostat se do playoff a uvidí se dál. Díky bohu my letos máme takový tým, že nepropadáme panice ani když prohráváme. Vždycky si sedneme, zůstáváme v klidu, kouč nám řekne, co máme dělat a my se jenom snažíme to precizně exekuovat. A dneska ale musím uznat, že to bylo s velkým štěstím do vítězního konce. No. Tým, myslím si, že tenhle zápas ukázal, že umí držet pospolu, že se umíme podpořit a že táhneme za jeden pro vás, což si myslím, že letos ukazujeme a že to je teďka důležitý pro nás. Vidíme, že týmy, co postoupili do druhé ligy, tak vlastně druhou ligu vedou, takže já si myslím, že i ve třetí lize se dá hrát dobrý fotbal. You got a team? We got a family. You got an ego? We go to work. We protect us out. We will. We protect us out. We will. You coming for us? Hurry for three. Jestliže jsme měli štěstí při výběru sobotního utkání, tak v tom nedělním tomu bylo přesně naopak. Duel na městském stadionu v Ústí nad Labem mezi místními Blades a Vysočinou Gladiators byl výrazně ovlivněn nepříznivým počasím. Už samotný kick-off musel být totiž kvůli vydatným srážkám o půl hodiny posunut. Favorit z Jihlavy vstoupil do zápasu raketově a hned ve druhé akci zápasu dokázal skórovat. Do zápasových statistik se zapsal z pozice runningbacka, jinak defenzivní štít gladiátorů, Američan Samuel Casey. Ústečtí Blades v posledním domácím utkání potrápili favorizovanou Nitru, když dokázali skórovat 35 bodů. Tentokrát se ale severočeský útok proti nejlepší obraně Snapbacks ligy prosadit nedokázal. To ofenzíva gladiátorů, kterou ve druhém zápase po sobě vedl z pozice quarterbacka Vít Bezecný, si vedla o poznání lépe. Kvůli většímu množství penalt se ale jihlavští sami okrádali o navýšení skóre. To se změnilo až na začátku druhé čtvrtiny, kdy Bezecný přesně trefil svoji přihrávkou Matěje Majarčáka a wide receiver Vysočiny takto zvyšoval na rozdíl dvou touchdownů. Až v polovině druhého dějství se k první kloudnější útočné akci dostali také Blejdi.
Kanadský running back Vincent Breton Robert a dvěma úspěšnými catchy Martin Antoš posunuli ústeckou ofenzívu na hranici red zóny. Dále se ovšem Blades nedostali a tak to zkoušeli alespoň kopem za tři body, bohužel pro domácí neúspěšně. Poté se do zápasu opět vložilo počasí. Bouřka nejprve odložila koncovku druhé čtvrtiny a následně během poločasové přestávky se muži v pruhovaném rozhodli zápas předčasně ukončit. Soutěžní komisař nejprve rozhodl o opakování zápasu v týdnu po skončení základní části, ale Blades podali proti tomuto rozhodnutí námitku a Rada České asociace amerického fotbalu odhlasovala anulování zápasu. Oba týmy tak v letošní základní části budou mít pouze 9 odehraných zápasů. Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. Burger King.cz